Dobrý den, dnes vám ukážu stavební pozemek pro ty nejnáročnější z vás. Parcela o rozloze 3270 m čtverečních a šíří 33 m je ze dvou stran obklopena lesem. Přístup je však po obecní komunikaci a přípojka vody, elektřiny a plynu je na hranici pozemku. To vše v obci Pozděchov, vzdálené 24 km od Zlína, 9 km od Vizovic a 16 km od Vsetína. Na zadní části pozemku se nachází chata se sklepem a kůlna, která může posloužit jako zázemí při stavbě vašeho rodinného domu. Toužíte bydlet na místě s dostatkem soukromí, ale zároveň v blízkosti měst, jako jsou Zlín, Vizovice či Vsetín? Tak mi zavolejte a domluvte si prohlídku. Na místě vám vše vysvětlím a ukážu. Mějte se hezky!